Takže ahoj lidi, dneska mám další skill test. Jednoduchý s takovým dřípem a asi jdeme hned na to. Tak, určitě pokud jste neviděli můj předchozí skill test, doporučuju. Tady myslím si, že my si vybereme nějaký auto. Tak nevím, třeba si vezmeme. No. Třeba tohle. Vezmeme. Jdeme na to rovnou. Tak. Jdeme. Super. A. No, víte, já se spadnu dolů. To je rovnou. Teď máme to naše. Teď ten náš výběr byl asi úplně hodně. Jo. A nesmím na to terašovat, tak to já. Tam do toho dala moc plynu a takhle jsem přestal. Tak, začala technická chyba. Takže, nevím, jako pro by tahle chyba. Takže, jdeme, já. Tak, zatím to je jednoduchý. Super. Aj. Vybili jsme to, nevadí. Dobře. Tak, tady házám, jo. Jeden, dva, tři. Dobrá. Dále. Zatím úplně jednoduchý, ale dnes to řeknu, protože já to mám 50. Takže já jsem trošku lepší. Jo, máme další segmenty. Samozřejmě tady musím něco zařídit, tak počkejte chvilku, já to střihnu. Tak, lidi, jsem zpátky. Můžeme jít dál. Hádám, že tady si jedeme dolů. Tady, tady si jedeme dolů. A... Okay. Co já dělám? Se tam... Tak to jsem asi trochu jako pokazil, jsem skočil dolů. Já vezmu to od. Vezmu. Super, tak teď takhle rozhodneme. Je to. Je to musel hodně z toho vyjít. Tak. Já protože nejsem prostatý. To mě nemělo být nic těžkého, tak mě bylo lebekší. Tady máme volno. Aha. Chápu, to auto nemá takový výkon na to, abych se na to naskakoval bez rozjezdu. Se mi nejde spawnout? Jo, super.
Tak. Op, jsme na vládě, tady nás opustili. Vodrom. Vypolná. Vysoká. Úplně. Tady co? Tady je tady. Super, jsme tady někde nahoře. Máme, tady šipka, lidi. Lávno. Jo. Tady se končí. A jdeme na další checkpointy teda. Oh. Frederik. Co chtěl? Já bych si to zpomalilo. Nech to zpomalit. Můžu jo, nebo to tak. Aha, další. Díky, no, můžu jo. Ne, zpomalilo. Nemůžu. Já nevím, jestli co na týdno na týdno lidi. Ne. Měl bych začít jezdit trochu pomalu. Super. Určitě druhý pokus? Mám to, super. Tady nahoru. Jo, počkám. Tam určitě jsem. To se nestalo. Super, můžeme dál. Tady máme spadlo. Tak. Ale co? A potom asi pojedu. Aha, nesmím jet full speed, dobře. Nepovedlo se, ale nevadí vůbec. Jeď, jeď, jo, letím. Jo. Into the night, I raise my hand to the sky, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? No.
Estás la espalda. Entonces ya. Asi vím, co tady má být těžké, protože to je otázka, teď to tak nepůjde. A na tom nějaká tam udělala tam. A budu na to zabít. Dobrý. Tak, dali jsme to. 30. 58. Já mu to ale hrozně Já jsem úplně nemyslel jako na to, že něco bude čítnout. No, já musím to ale ležit. Ležit. Jak to má? Takže pohoda. Já to neobčítoval. Ne. Takže to bylo až moc. Tak, jedeme. Tam to je. Tady čekám, že tam není to ovní. Já čekám, že je to. Pravda, že je to. Sama, on je to.
Sam ne čekam. Tak. Jenom 6 čekal tu na půjdu. Zatím máme někam dolů. Takže to bude 7 postavila. První čekal. Jdeme druhou. No, já to musím dělat nahoru. To je 7 dolů. Tak, jeden. Nevím, no, proč tady jsou ty fejkový cíle. Aha. Já jsem myslela, že to nevím, tak mě z toho nebudu moc vyjet. Nebo, hele. To je prostě nějaký cíl, nebo že to je. Tady typuju dozadu. Yes. A dokončili jsme mapu za 17 minut. To si myslím, že úplně v pořádku. Tak. Já se s váma rozloučím a ahoj u dalšího videa.